Zero. Thriller od tvůrce strhujícího knižního bestselleru Blackout. Jste obézní, málo oblíbení, nešťastní, jednoduše nespokojení. Naše bezplatná aplikace zlepší každý aspekt vašeho života. Nenechte se zmást. Ve skutečnosti není zdarma vůbec nic. Vy snad nečtete obchodní podmínky? Oni to vědí. Pak už vám pomůže jedině Hacker Zero. Zero. Za aplikaci, která zdánlivě nestojí nic, můžete zaplatit životem.